Teda, taťulínku, my už toho spolu zažili, viď? Jak si nás třeba vezl fárem, no to jsem ti držel všechny 4 palce, abys to nenavalil do prvního semaforu. No a taky jsem byl rytířem na Odry, to bylo aspoň točko. A jak jsme měli doma slona, za to se omlouvám, to už bylo trošku přes čáru. Ale závody na motorkách, ty byly luxusní, stejně jako pobyt v trávě mezi broučky a jinou havětí, a nebo naše přeslavná návštěva indického subkontinentu. A kde jsou ty časy? No jo, co na to říct, synku drahý, ušatý, bylo toho moře. No a co vy, milí možní partneři našeho divadla, nechcete nějaké to dobrodružství zažít teď a s námi? No jasně, nespomalujem a jedeme dál.